Dobrý den, 12. srpna, den 94. Dneska by to nemělo být tak hrozný stoupák, nemělo by tam být takový převýšení jako včera. Takže dneska snad toho ujdu trochu víc. Jinak spaní tady bylo nádherný, východ slunce nad Montčastou byl taky nádherný. Krásně mě to zbudilo, jak to začalo svítit, dostanu. Takže super. Dal jsem si další snídani, takže všichni už odešli. Nebo ty dva starší pánové, co tady byli. Plus ještě v noci přišla někdy v 10 holčina. Ta si lehla jenom do spacáku, takže během 5 minut byl klid, takže super. A nezbývá než vyrazit. Jinak ještě teďka jsem se podíval, včera to bylo 29 km a 1400 metrů nahoru, takže včera opravdu nic moc, ale někdy to prostě tak je, že se člověku tolik nechce do toho dupat, takže uvidíme dneska. Dneska mám přece zetí, že to bude lepší. Tak jsem v sedílku, odsaď už by to mělo v podstatě jenom klesat, skoro celý den. A teď jsem 2330 metrů nad mořem. A tamhle půjdu, tam to půjde z kopec. Tak šlapu a proti jde holčina a vidím ty brýle, říkám, ty brýle vodníka znám. A pak vidím vlaječku na baťohu. A kdo je to? Zuzka, čau. Zuzka jde od kanadských hranic, vrací se nazpátek, projde, vrátí se do Kennedy Meadows. Jo. A projde Sierru, teďka takhle to skočila. Sledovali jsme ji na Facebooku, takže o tom vím, takže fajn. No a dobrý si po dlouhý době promluvit taky česky. A vidět známou tvář. Jo. Sice jenom z Facebooku a z těchto zařízení, ale je to příjemný. No tak jo, tak přeju hodně štěstí teda v Sierře a doufám, že už to budeš mít odtátý většinu. Tady už je to v pohodě, protože brody jsou jenom po kolena. S brodama jsem problém neměl, no, ale ten sníh. No, sníh ten... je prý na severních stráních a že s mikrospajkama úplně v pohodě. No tak takže to už bude dobrý. No. No tak fajn, tak hodně štěstí přeju. To já tobě taky, čau. Čau.
Bull Lake. Oprsklá, viď? Jak lázeňská veverka. Se rozplácla. Tady v tom serílku budu spát, ještě to je 3,5 kiláku. Ale to už je na dokus. Tak jsem tady, v údolí cinkaj krávy, mají zvonce, takže si trochu připadám jak v Alpách. A takhle to mám rád. Otevřený s takovýmhle výhledem. To je přesně ono. Tak a kolik je hodin? Je 7:30. Takže super. Tady si postavím stán. Zatím nikde nikdo. Myslím, že to i tak zůstane. Super. Jo, ještě díval jsem se teďka, takže 37 km a jenom 700 metrů stoupání, takže to hodně pomohlo. Ale i tak, docela jsem utáhnej. Dobrou noc.